dříve znám teda z hodou okolností ta nejvyšší Everest v roce 98 a Anna Pokorná byla předposlední, 13. A 14. K2. 14. byla K2, právě ne 2013, to bylo poprvé, co jsem musel vynechat, protože jsem měl problémy s těma nohama až v roce 2014. A kolik Čechů má tu korunu světa? Tohle koruna chybá je. Já mám teda i korunu světa a to jsme jenom dva, Messner a já. Kdo má korunu světa, korunu chybá je v Vyskyslíku a korunu chybá je z Čechů má nikdo světa. Tak Messner a já, zatleskej ten tam byla. Asi občas to, ale tak to patří. Teď tam vlastně zůstali na nějaký čas ty naši kluci. Jak jsi to prožíval, nebo je to prostě pro tebe informace jako každá jiná? Tak samozřejmě jsem to v rámci nějakého sledoval. Oni měli stejnou, je to taková legrace, že mě to připomnělo ten můj osud. Já jsem do té doby byl v Ozlukách takový neznámý horolezec, který měl vylezený 13 8000 let, až teprve, když jsem omrzl, tak jsem se stal slavným. A oni vlastně na to byli podobně, protože oni vylezli úžasný výstup, vylezli Baronce, prvou výstup, a až teprve, když se to nikdo to neřešil, až teprve, když se dostali do Brusem, tak to jsou první noviny. Takže ten svým novinářem je dneska. Kolik je tam stupňů třeba teď, když tam viděli ty záběry v tom stanu? No tak to, co bylo vidět, tak tam bylo už teplo, že jo. Tam byl největší průšvih, když jsme vystupovali v noci vlastně dehydrovaný, unavený, v největším mrazu, který jsem zažil severní stěnou a nadvodny a tam se to všechno nasčítalo a ve výsledku z toho byly ty umrzliny. Kolik je to vrstů? 9, 11 takovou článku na prstech obou noh. No. Ale mě tady zaujala jedna věc, jako já téměř ke každému, co tady byl, tak mám nějaký příběh. A teď... Takže ještě hodina a půl zále. Takže začínali jsme tady ten sociální potužilec. No, tak za první já chodím do sauny od 6 let. Možná i díky tomu mám vlastně takový nefunkční organismus. A posledních 5 let, nejenom tedy Wim Hof, nebo povahu změru, ale posledních 5 let moje první cesta z postele jde ven do bazénu, který zimně zamrzá. Takže otužování. Pak to bylo co? Parní stroj, no, to je takový samozřejmě slabší a možná, že jsem měl tu páru vydržet 20 let vlastně tu cestu za korunou Himaláje. A co měl velkou loutku? Pak velká loutka, to byla anděl, že jo. A já samozřejmě jsem anděla jako na té svý cestě potřeboval strašně, strašně moc. A je to nádherná, určitě znáte písnička od Nohavici, můj anděl strážní, je to fantastický a já jsem rád, že takovýho mám. Máme 6. na 7. my jsme zase dělali aerobiku. Takže víš, že jsi čel aerobiky? Ne. Ne, ale dneska jedu do Liberce a spím u kamaráda. Já vím, že jsou dva směry aerobiku nebo federace u nás, myslím aerobiku. Pravděpodobně by mohl znát, protože jeho žena je trenérka reprezentační Helena Niklová a já spím u Vodrýka, který by můj cvičil s nima v Petrovici taky na mistrovství světa, tenhle ten borec, který ho dneska přespává. Dá mobilní hospic? Mobilní hospic, já jsem tváří hospice Vysočiny u nás a teď rozvážím na kole jako mý dopisy a nějaké věci pro těch starostech obcí, s kterýma hospic spolupracuje. A celou okolností dneska jsem měl předávat v Praze fotku, která by dodráží ne teda na mobilní hospic, ale pro nadaci DIA. A na koloběžkách, který jsme si svažili v 15 letech, tak jsem jezdil až do 25 let. Neměl jsem auto, neměl jsem nic, ale od 15 do 25 let jsem jezdil na jsem prožil všechno na koloběžce. To je skvělý, to je závěr, to no, mám od rozhodu. To je taková nejdeselější. Protože jak jsem, jak mě různě ořezávaly ty nohy,
stalo víc, někdy míň, a pak tam takhle stačili. Já jsem si nakonec trenér zdravý nechal taky uříznout, protože mi tam vlastně přikázel. A tehdy, když to bylo ještě takový cimbuří, tak jako jsem byl ve fitku místku a tam řešili, že mi dají nějakou protézu. A teď jsme vyšli co a pak jako se přišlo na to, že by to bylo něco silikonového. Já jsem říkal, tak to jo, to je dobrý. Jsem to viděl, tak mám ty silikonové prsty tam, sedím na barmu, že tam někde, teď tam popijím takovou, ne, s tebou, ale s nějakou práskou. Taky silikonovou. Srečno. Já mám ty silikony, můžu mám ty silikony. Tak to bylo pěnou odvědí to, já ještě obálové a vytání a firma pro každou tu místě. No, krom toho, že znám Karpára, šéfa, to je, tak když jsem byl na nejvyšší hoře severní Jižní Ameriky na Konkagué, a byl jsem v základním táboře, tak jsem tam měl najednou odvítat vrtulní a v pobě jsem měl ani. A já jsem na to koukal a říkám, vzpomněl jsem si, jak máme v Praze ten velký hrad, říkám se mi, tu jsem netušil, že je to tak jednoduchý některý hajzlí od strany. Ještě něco pro dvojkářskování tamhle a ředitelům školy musí čítat. No, já jsem se třikrát hlásil, když jsem skončil střední průmyslovou školu, tak jsem se třikrát hlásil na FTBS, takže jsem měl být pedagog. Naštěstí se tak nestalo, protože mě nikdy nevzali, protože tam byl 68. vyloučený jako šéf strany. U nás taky hraně z KSČ, takže já jsem měl vždycky třetí den po těch zkoušek, kdy došlo na politické přezkoušení, tak jsem skončil a vyhodili mě, takže to je to, že jsem mohl být teda pedagog a mohl jsem být na jedný lodi s ním. Protože jsi tam dal nechal všechno asi, ne? Už jsi řekl všechno, to mě tamhle kůlku z hranice asi nevím, co bys měl. Starosto. No, dobrý. Začínám uvažovat, že budu do politiky. jenom opravdu do té městské, protože se mi některé věci nelíbí a je pravda, že když člověk jenom mrdlá v hospodě, tak jako toho moc nespraví. No. A my jsme rádi právě, že zrovna tyhle kluci podrobují do té politiky šli, protože se to tady trochu spravuje, když třeba lidi jako zvenku, třeba jako tamhle paní Blíková říká, no, tady se mi je líbí, já jsem byla starostka za ODS 8 let, jste říkal? 4 místo starostka a 4 starostka. Takhle, no, vidíte. A tady na plotě mám vysí taková pěkná cedule. Tak já se ještě zeptám na jednu, možná takovou pracovní věc. Sehnat peníze na takovou expedici někam do Himalájí, to je samozřejmě náročná záležitost, a těch peněz není potřeba určitě málo. Nicméně se chci zeptat, čím se živí horolezec, když nastanou ty obyčejné dny? Tak můj daňový nebo moje daňová poradkyně tak mi ukazovala zrovna graf, jak to moje příjmy takhle dohoru strmě a splátce, tak poslední, kdy jsem platil nějaký celkem slušný daně vysoký, tak teď jsem v mínusu, to si budeme říkat. Naštěstí jsem stihl napsat nějaký asi 5 knih, který jsem sám napsal, sám jsem je vydal, sám je distribuju a jdu přes i velkou obchody, takže z toho vychodí nějaké tempy. Přednášky teď byly samozřejmě slabší, na přelomu roku vždycky dělám kalendáře nástěnný a stolní, takže prodám okolo 3000 stolních, 3000 nástěnných kalendářů. Jo, mám ještě pár firm, které mírně se mnou spolupracují, když ono to bylo vždycky spíš na fázi bártu, jo, takže mám třeba 25 hund, který můžu nosit. Tady by bylo nejlepší bártro třeba u Balkou, že jo, ale taky to bylo v těch nejlepších letech, ale teď to si můžeme měnit. No a naštěstí děti už se živí sami, tak už nemusíme chodit
a jak jsme chodili vždycky. Já jsem ještě taky společníka ve stavební firmě, díky tomu jsem si mohl dovolit vlastně zaplatit první expedice sám ze svýho, takže jsme opravovali dukovanský chladící věže a místo auta jsem si prostě zaplatil 500 000 expedici na Everest, nikam jsme nevezli a jel jsem domů zase. Tak já dám poslední otázku, než budu předávat. A ta, ty jsi kluk z Vysočiny, kde jsi tam trénoval jako toho zemí člověče, tady není žádný pořádný na křemešní kole, ne? To jsem byl já, že od nové ne, ne, na devítiskách. Já jsem z tohohle, z téhle části Vysočiny, jako tam nahoře, že jo, udal. První výstup byl na 4 palice, jako na laně, jako a je pravda, že z těch 15 lidí na světě, nebo když já jsem byl 15, tak se myslím první ze země, která vlastně nemá de facto hory, že jo? Protože ty 8000 jsou trošku něco jiného, jsou taká zaši, mají hory vysoký 5-6-7 tisíc, jsou tam Rusové, jsou tam Italové, Rakušané, prostě všude ze celého světa, jenom my máme Sněžku, která má 1603 metrů. No ten byl, ona by se nechala jíst z té polské strany. Ale já se právě proto ptám, jo, protože vlastně nikde trénovat tím pádem ten výkon bude se ptát, že jo? To je zajímavá věc, protože devětská dobrých, no pískovce, ale to je spíš lezení a nebo volný lezení. Tohle lezení je přece asi o něčem jiným, no ne úplně. No tak já si myslím, že za to nemohla ta naše, řeknu, drsná Vysočina. Jo, protože na drsný Vysočině rostou drsní chlapy a že tady jsem získal tu lásku k zimě, protože já opravdu zimu mám rád a člověk ji potom dobře snáší a nevadí mi to, jo. Takže je pravda, že já když se občas na některýma věcma zamejšlím, když kniha rekordů, tak třeba na Kárnice já jsem strávil 8 měsíců, když to sešlo 8 měsíců svého života. Jo. A nebo teď někde, protože spolupracuju s firmou, která dělá karimaty, tak jsem se nad tím přemýšlel, říkám, hele, já jsem nedávno bajvoko počítal, kolik let, jak jsem spal ve spacáku a na karimace, kolik bys řekl třeba? Kolik je? 57. To je seště prostě stane jako já. Tak když to mám podle sebe, tak kolik 10 let jsi strávil na karimace? No tak to jste nám se hodili se. Ty jsi strávil 9 let na karimace? Ne, když to se mi tak plásto, říkám, kdyby každý pátý den třeba byl na karimace. Kolik? Ne, já jsem to bajkoko, to chci trošku třeba víc, ale 6 let jsem spal na karimace nebo ve spacáku. A ve spacáku. Aspoň máme co zapisovat. Kromě toho, že jsi nejlepší český rolezeř, samozřejmě. Ale nejlepší.